Pokud bychom hodnotili prodeje, pak je 2008 klíčovým modelem Peugeotu. Předchozí generace se na českém trhu v loni prodalo přes 3000 kusů a stala se tak nejúspěšnějším malým SUV u nás. Ale teď je tu její nástupce. Bude prodejní úspěch následovat? Pojďme si auto představit blíž. Vozidlo jsme na několik dní dostali do redakce zapůjčené od společnosti Šudoma v Mostě. Najeli jsme s ním několik stovek kilometrů. Jde o Peugeot 2008 ve verzi GT Line s doplňkovou výbavou. Pohání ho 1.2 tříválec a má manuální převodovku. Co na autě okamžitě zaujme, je atraktivní oranžová metalíza, která podle mě sedne k dravému vzhledu ze všech barev úplně nejvíc. Světlomety vpředu i vzadu mají tři charakteristické drápy. Vpředu ještě doplněné svítícími tesáky. Černá střecha skrývá panoramatické okno a vše stojí na nádherných černých osmnáctkách. Vzadu je dvojitý výfuk, žádná atrapa. Tyhle kryty si můžete vycvaknout a vyměnit třeba za jinou barvu. Stejně jako exteriér, i interiér Peugeotu je vydařený, byť pro někoho možná lehce extravagantní. Najdete tu několik vychytávek. Třeba izofixy na sedadle spolujezdce, čtveřici USB, z nichž jedno je již nové C-čko, nebo třeba povedený držák na mobil. Telefon si s autem můžete spojit třeba prostřednictvím aplikace Android Auto nebo Apple Car. Sedadla jsou pohodlná s dobrým vedením těla v zatáčkách. Nechybí tu klasické pianko. A co mě teda zaujalo, tak je ovládání vyhřívání sedadel netradičně jenom dotykové. Do kufru se vejde 434 litrů, ale kdo by to tam lil, že jo? Po sklopení sedadel je k dispozici 1467 litrů prostoru. Auto se nabízí ve čtyřech stupních výbavy Active, Allure, GT Line a GT. 2008 je v nabídce s několika motory. Jsou to tříválcové benzínové jednotky o objemu 1,2 litru a výkonu 100 nebo 130 koní. A čtyřválcové 1,5 litrové dýzly rovněž o 100 a 130 koní. V nabídce je 6-stupňový manuál nebo 8-stupňová automatická převodovka. Ta je dostupná jen u silnějších verzí motorů. A pozor, nabídce je i čistě elektrický vůz s papírovým dojezdem přes 300 km. A komu by to bylo málo, tak ve verzi GT je 1.2 v automatu se 155 koňmi. A je prostě neuvěřitelný. A jak je na tom naše auto s jízdními vlastnostmi? Volant jde naprosto lehce, při vyšší rychlosti to řízení tuhne. Rychlosti tam podle mě padají skoro sami. To se mi moc líbí. Auto není přehnaně měkké, jak byste od Francouze očekávali. Ale není to ani žádný kostitřas, prostě taková pohodová pěkná jízda. Motor je tichý, kultivovaný a ptáte se, jestli má dostatek síly? Mám stejnou 1.2 ve své větší 5008 a nikdy nebyl problém. Spotřeba se drží někde kolem 7 litrů při běžném ježdění. Co se mi moc líbí, tak je kaplička přístrojů a 3D zobrazení. Jak oni to dělají? Mezi jízdními asistenty nechybí udržování v jízdním pruhu, upozornění na blízké vozidlo, parkovací kamera a parkovací senzory. No a podívejte se, jak tohle auto umí samo zajet mezi ostatní vozidla s funkcí Park Assist. Líbí se mi fakt hodně. Skvěle vypadá, nádherně jezdí. Klidně bych si ho koupil. Dokážu si představit vyměnit ho i za svoji větší 5008, i když tu jsme kupovali, protože vzadu na sedadlech má tři izofixy a pohodlně tam dostaneme tři dětské autosedačky. 2008 to řeší izofixem na sedadle spolujezdce, ale moc místa vzadu už není, takže kam bych pak dal manželku? Kdo by se chtěl podívat i na další barevné varianty či stupně výbavy nové 2008, může se s nimi přijít seznámit do autosalonu společnosti Šudoma v Mostě. Leží u hlavní silnice při výjezdu z Mostu na Žatec. Prohlédnout si tam můžete i ostatní modelové řady. Na závěr vám ještě ukážeme bližší specifikace testovaného vozu.